Drobku, co tam děláš? Mončičí. Ahoj, tak Lušinku. Nedáš? Čau, kluci. Čertíku, jak se máme? Drobku, ty jsi drobek. Aňa, ukáž se nám, ty jsi drobeček. Ukážeš se nám, ty čertíku. Ukáž se nám. Ty máš takový hezký bříško, viď? Viď? No jo, moje mimi. Jseš moje mimi? Mončí! Mončičí! Mončí! Mončičáku! Bubák! Bubáček. Zpátky. A hečky dolů. Ty tady taky nemáš co dělat. Šupej. No, jenom mazlit, Bubák, jseš bubák. Bubáku. Ty jseš bubák. Brusak. Mančičí. Brusak. Manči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 č
Batman! Batman! Batman, pojď! Už to prde. Buch! Oj. Mončiči! Mončí! Mončí. Mončičačku, ahoj. Bulisák. Bulisák. Beď bulisáček. Bubák. Bubá, bubá, bubá. Fluci. No, jsi tlustej, velký. Jdeš veliký. Veliký kluk. Veliký. Co ty tady děláš? Já tě vidím. Bubáku. Bubák. Bubák. Bubáček. Co tam děláš? Co tam děláš? Co to děláš? To je foťák. Když se znám takhle leknul, jo. Kotička. Kotička dělá. Když se žůdá, teď. No. Oh. Bulisák.
A jdeš domů, pojď. Mama, mama. Ne. Šupa. Bulisáci, pojďte. Bulisáci.